tady Barča z Huga a vítám vás u naší zpovědi DJů a momentálně tu sedí náš mrakodrap DJ Janik. Yes. Představí se nás. Čau lidi, já jsem DJ Janik a měřím 194 cm, možná proto jsem mrakodrap. Nevím, možná proto. Přesně proto. Okay. Tak, jsi známý jednou otázkou. Možná už víš, která tě čeká. A to je, jíš smažák s hranolkama, s tatarkou anebo s kečupem? Myslím, že na to je úplně jasná odpověď lidí, že my jsme smažák s kečupem Army. A já musím jenom souhlasit. Jo? Já jsem tady nahoře. Jsi to teda mocným smažák, ale... Jsi zadaná Báro, nebo nejsi? Nejsem. Yeah, boy. Dobře. Aha, máme něco společného. Máme něco společného, už 2 věci momentálně. Tak to je dobrý, z těch 3 věcí, co jsme tady probrali, je to v pohodě, ty 2. Tak a další otázka. Jsi prý z Hodonínska? Ano. Víš, kde je Hodonín? Vím, myslím si, že vím. Ale momentálně teda, určitě máš nějaké specifické slovo hodonínské. No. Jako my třeba tady máme picador. Řekneš nám, jaké to je a necháš naše diváky v komentářích hádat. Teda tady bychom neměli znát. Takže lidi, slovo, jedno moravské slovo je béleše. What the fuck? Tak to už nevím. Takže béleše? Béleše, dobře. Takže můžete hádat. Moje flow. Jedu na kole, jedu tak plynule. Jedu na kole. Tak, teď ty určitě budeš vědět. Ale kde skončila tvoje Mikina pleasure? Jsem tady nechtěl úplně expozovat, co se mi stalo na jednom hraní. Jednou jsem hrál na show, kde hrál Hardrico, hrají tam i další artist, další DJs. Byla společná backstage, došel jsem po hraní a už tam nebyla moje mikina. To je všechno. No, God! Tak teď teda jednu na kotví srdcovku. S kým by si chtěl zahrát jednou na stage? Jaký interpret, jaký DJ? Nevím, jestli znáte lidi, ale je tady jeden velký DJ, Melvin Cox, a chtěl bych s ním dát jednou B2B, bro. Tak toho známe velice dobře. Fakt, ne? Určitě ho zdravím. No, co? Ale to jsem řekl random, ale jo, jako někde jsem ho tady viděl, takže bro, Morava plus tady to okolí Českých Budějovic, dáme to dohromady, kámo. A poslední otázka. Kdyby tvoje DJ jméno mělo být drink, jaký by to byl drink? Tak to je jasný, sex na pláži, takže Sex on the Beach, DJ Sex on the Beach, in the mix. Tak a tohle byl náš mrakodrap DJ Janik. Děkujeme ti a těšíme se na tebe. Čau lidi, vidíme se. Čau. Čus.